Zobáku! Zobáku! Jsou zadní voze! A je jich sedm! No tak je vyškáměte, mládenci, ne? Tak jestli pak víte, co jde ještě přesnějíc než digitálky? No a teď k věci. Mohl bych vás pobít jednoho po druhým. To doufám uznáte. Ale to nechci. My tady máme jedno takový pořekadlo. Zloděj má zlodějovi odpouštět. A proto já vám, pánové, odpouštím. Někdy je vám po celém těle špatně. Znáte ten feeling? Jen ráno proškrábnete oko, hned víte, že je tady zase jeden zbytečný den. A kolem? Jenom lidi, se kterýma nic není, umějí vás maximálně spražit. Nebo něco zakázat. Je vám z nich naplití. A nevíte, co s tím? Na to však existuje lék. Zabírá líp než penicilin. Je to... Rock and roll! Dej nám pambu. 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 Poblen sem. Dej nám pambu. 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 Keep up poblen sem. Ulicí si to šire policeman a Chevrolety tiše předou tu svou. Černý holky v parku, čistý nezájem, naftovej magnát s nevěstou. Pak můžeš jít do Kalifornie, můžeš jít. Znám lidi, kteří prostáli celé dny na balkonech a dívali se dolů jako zbloudilé ovce. Potom chodili po ulicích a hladově koukali do výkladu a divili se, co je všude zboží. A to byla jejich zkáza.
Pozor, špičky od sebe. Blíž, co je ne? Na čapli. Tak? Narovnat hezky. Ramena dolů. Hlavu zpříma, váhu dopředu, paty nahoru a přenášet váhu. Uvolnit se. A přidáme jeden. Poslouchej. Dobrý. Tak a teď půjdeme. Dopředu, doleva, dopředu, doprava. Hezky, uvolněně, v klidu. Dbej na tělo. Vidíš, jak to jde. Hlavu hezky nahoru, nedívej se na nohy. A teď, pánové, pozor. Stepovaný foxtrot. Thank you.